hostince na má přednost. Takže Peťo, jestli bys nám řekla svědectví do mikrofonu. To, co se stalo v tvém životě. A potom bude následovat tady srpen. Se těšíme z toho. 24. září, což je neděle, nebude dopoledne shromáždění, ale bude od 15 hodin shromáždění křestní, ve vysokým křestní, ve vysokým mítě. V modlitevně BJB, tam už je křestní mateřské jednoty baptistů, je to ulice Pražská, je tam placený parkování a možná přes víkend. Takže prosíme, prosím. Tak já bych se s vámi chtěla podělit o svědectví, jak jsem přišla k Bohu. Jednoho dne jsem sedla na lavice a přišla ke mně jedna paní, jmenovala se Jarča a ptala se, jestli věřím v Ježíše. A já, že ne. Řekla mi, že jede do Kurmalu do sboru, že jestli nechce jít s ní. Tak jsem jela. Nevěděla jsem, do jakého sboru jedu, ale přesto jsem jela. Když jsem přišla, všichni je uvítali, sedli se a ptali se mě, jestli věřím v Ježíše. Já řekla, že věřím, že něco je. Oni mi vysvětlovali a pak se mě zeptali, jestli chci pozvat Ježíše do svého srdce. Tak jsem řekla, že jo. Stala jsem se Božím dítětem. Poznala jsem jednoho kluka, který se modlil modlitbu spasení ve stejný den jako já. Asi po třech měsících, co jsem uvěřila, jsem s tím klukem začala chodit. Jenže on byl závislý na alkoholu a poslouchal metal a punk. Začala jsem ho poslouchat tak. Navíc jsem řešila, smělněla a to byl asi ten největší hřích. Asi po pěti letech stavu jsme se rozešli. Důvod byl ten, že jsem chtěla být víc Ježíšem a ten kluk nechtěl a nerespektoval mě. Taky jsem už v té době chodila do shromáždění Boží rodiny. Dřív jsem Boha nebrala tak vážně a od té doby, co jsem se s ním rozešla, jsem poznala konečně tu pravou svobodu. Přiblížila jsem se víc k Ježíši, začala poslouchat chvály, jezdit na křesťanské akce a evangelizovat. I teď, když si čtu Bibli, tak ji chápu mnohem víc než předtím a vím, že Boží slovo je pravda a vím, že v Bibli se píše, poznejte pravdu a pravda vás osvobodí. Jo, a navíc jsem se už chtěla kolikrát pokřtít, ale nešlo to. Teď už vím, že chci jít naplno za Bohem, je to nejlepší přání, co jsem mohla ve svém životě udělat. A shromáždění a chvály mě baví víc a víc a vnímám, že Bůh jedná skrze nás víc a víc. Petra. Svobodové, že mě jsem pozvala a na toto setkání a že jsem poznal nové lidi. A hlavně děkuji Ježíši, že mě vylečil. A děkuji, že jste mě přijmuli mezi sebe. Dřív jsem do kostela nechodil, což byla zásadní chyba. A i díky svobodovým jsem poznal, že chodit na bohoslužby má cenu. Díky všem a panu Ježíši, který mě mnohokrát pomohl. Díky vám všem. Amen.